Krásný den, vážení a milí posluchači, vítám vás u Bleskových zpráv. Dnes máme 26. května 2020 a vy uslyšíte Bleskové zprávy ze studia Kladno. V první části se projdeme koronavirovým světem, který mnozí už opustili a ani se o něj nezajímají. Poté se podíváme na svodku od Boženky Weitingerové a nakonec se zatočíme na politickém kolotoči doktora Ivana Davida. Tak nejdříve koronavirový svět. Jak to vypadá u nás? Potvrzených případů od samého začátku je 9004 osoby. Zemřelo 317 našich spoluobčanů. Uzdravených je celkem 6182 a nemocných v současné době 2505 případů. Takže tak to vypadá u nás a jak říkám, doufejme, že bude lépe. Nicméně jsou tady stále ohniska a vzhledem k tomu, že se situace celkově uvolňuje, reálné nebezpečí hrozí právě v těch oblastech, kde se ti lidé nakažení v současné době vyskytovali. Takže pozor, roušky sice venku už nosit nemusíme, ale jak jsem si všimla, spousta lidí je stále má na ústech, na nose, protože se bojí. Možná, že je to oprávněné, možná, že je to taková, teď mě napadá ošklivé slovo předposranost, ale i to je možné. Prostě každý máme nějaký přístup, nějakou povahu a nějaké obavy. Já doufám, že již ty obavy budou liché. Takže podíváme se dále, a sice do světa. V současné době je ve světě 5 495 061 osob potvrzených, to je úctyhodné číslo, a zemřelo 346 232 lidí na celém světě. Co se týká zemí, tak stále na prvním místě se nacházejí Spojené státy americké, kde v současné době je 1 662 302 potvrzených případů a zemřelo zde 98 220 lidí. Na druhém místě je Brazílie, která se nám sem posunula a zde je 374 898 potvrzených případů. Zemřelo zde 23 473 lidí. Na třetí místo se dostalo Rusko, respektive kleslo. Zde je v současné době 353 427 potvrzených případů a zemřelo zde 3633 lidí. Na čtvrtém místě Velká Británie. Potvrzených případů je zde 262 547 a zemřelo 36 996 lidí. Na dalším místě máme Španělsko. Je to teda pátá příčka. Zde je 235 400 potvrzených případů a zemřelo zde 26 834 lidí. Za Španělskem máme Itálii. Itálie 230 158 pozitivních případů od začátku pandemie a zemřelo zde celkem 32 877 lidí. Pod Itálií se nachází Francie, kde je 183 067 potvrzených případů. Ve Francii zemřelo 28 460 lidí. Dále je Německo. V Německu je 180 600 potvrzených případů. Zemřelo zde 8309 lidí. Za Německem se nachází Turecko, kde je 157 814 pozitivních případů a zemřelo zde 4369 lidí. Na devátém místě se nachází Indie, kde je 144 950 potvrzených případů a zemřelo zde 4172 lidí. Desáté místo patří Iránu, kde je 137 724 potvrzených případů a zemřelo zde 7451
lidí. Za Íránem na 11. místě je Peru, pak je Kanada, 13. je Čína, za ní Saúdská Arábie, Chile, Mexiko, Belgie, Pákistán, Nizozemsko, Katar, Ekvádor, Bělorusko a za Běloruskem Bangladéš a za Bangladéší je zde Švédsko. Tak to jen tak pro zajímavost, jak si stojí i ty země mimo první desítku. Vážení posluchači, přece jenom se zdá, že koronavirus v některých oblastech se již vyřádil a zeslábl. A jestli se posunul někam jinam, to konec konců uvidíme v dalších dnech. Nicméně jsem chtěla říct, že některé ty případy pozitivní skutečně mohou být takzvaně cinknuté, protože v některých zemích byla tendence k tomu počty zvyšovat, zatímco v jiných se nehodily a zase se počty ponižovaly. Takže kdo se v tom má vyznat, že... V další části se podíváme na výběr ze svodky od Boženky Weitingerové. Jsou to zprávy z východu, tak jdeme na to. Zprávy jsou posunuté o jeden den, protože jsou vydávány vždy v nočních hodinách, takže načítám až další den. Zprávy, které uslyšíte, jsou z pondělí 25.5.2020. Hlavní epidemiolog Jižní Koreje předpovídá hrozivou druhou vlnu COVID-19. S tímto tvrzením vystoupil poté, co nedávno v čínském Wuhanu odhalili 6 nových případů nákazy koronavirem. Rusové jdou, hrůza západu z Ruska. Nezávislost a suverenita menších evropských zemí, které se považují za demokratické a civilizované, je více než sporná. Nešetří silnými slovy na adresu Ruska, ale těžko by tak činili, kdyby za sebou necítili podporu, či spíše tlak ze strany mocných států západu, především Spojených států amerických. Navíc jsou tato silácká prohlášení tamních politiků adresována spíše vlastnímu obyvatelstvu než samotnému Rusku. Cílem je totální servilita vůči USA a ničím neodůvodněná nenávist k Rusku. Jak si poradit se sebeizolací, občanům radí kosmonaut Wagner, který má se samotou bohaté zkušenosti. Najděte si činnost, která vás bude bavit a díky níž vám rychleji uběhne čas. Objevily se záběry z testů laserové zbraně pro ničení námořních a vzdušných cílů americké válečné námořní síly provedly v Tichém oceánu testy laserových zbraní. V Sýrii probíhá hon na podporovatele USA. Pěchota koalice vedené Spojenými státy je velmi ohrožená, informoval o tom armádní zdroj v Sýrii. Stáří versus mládí. V různých věkových skupinách byla zjištěna rozdílná imunitní odpověď na COVID-19. U mladších ročníků probíhá onemocnění se slabšími příznaky, ale jejich organismy tvoří méně protilátek. USA nacvičili úder proti Rusku s použitím strategického letectva. Obavy v souvislosti s porušením smlouvy o nešíření jaderných zbraní byly a zůstávají zcela opodstatněné. Spojené státy chtějí vytvořit svou vlastní světovou zdravotnickou organizaci. V jejím čele by samozřejmě stála Američanka Deborah Birx, která má nyní na starosti boj proti koronaviru v USA.
Bývalý kremelský lékař a televizní moderátor Alexandr Mjasnikov odhalil tajemství aritmetiky v souvislosti s počítáním nemocných s koronavirem v Rusku. Vzhledem k tomu, že onemocnění trvá pouze 2, maximálně 3 týdny, dostává se ve statistikách do počtu nemocných velmi mnoho lidí, kteří se dají považovat již za vyléčené. Podle posledních čísel Rusko hlásí rekordně nízký přírůstek případů nákazy koronavirem. Nedávno šéfka Rospotřebnadzoru informovala, že Rusko dosáhlo vrcholu epidemie. Izraelský premiér stane před soudem premiéra Izraele. Budou soudit pro obvinění z korupce. Sám Netanyahu obvinění popírá. Čína objevila v USA nový virus, který se liší od koronaviru, ale není o nic méně nebezpečný. Jedná se o virus bezdůvodné nenávisti vůči Číně. Lék proti koronaviru se objeví dříve než vakcína. Na ruském ministerstvu zdravotnictví informovali o průběhu klinických testů. Trumpův poradce označil Kaliningrad za nůž v srdci Evropy. Odpověď na sebe nenechala dlouho čekat. Gubernátor oblasti prohlásil, že se patrně jedná o reakci na zavedení elektronických víz, kvůli kterým v oblasti ubylo Američanů a přibylo Němců a Poláků. Do okamžiku pandemie koronaviru se počty turistů v oblasti zvyšovaly o 17 až 20% ročně. Svět už nikdy nebude stejný jako dříve, říká čínské ministerstvo zahraničí. Epidemie dokázala, že s takovými výzvami se ani jedna země nedokáže vypořádat sama. Naprostou nutností je nahradit dosavadní nepřátelské soupeření ve světě účinnou spoluprací. Za dobu pandemie se nejbohatší lidé světa stali ještě bohatšími. Forbes píše, že celkové bohatství 25 nejbohatších lidí světa činí teď 1,5 bilionu dolarů. Ukrajincům chtějí zvýšit cenu elektřiny. Rok bez Porošenka uběhl, ale nová moc nadále pokračuje v jeho kolejích. Onyščenko odhadl šance, že budou lidé očipováni prostřednictvím vakcíny proti koronaviru. Podle názoru tohoto uznávaného lékaře Rusové i občané dalších států nakonec přijmou možnost vakcinace proti koronaviru. Kdyby vlády plánovaly tímto způsobem čipovat lidi, už dávno by to mohly udělat prostřednictvím jiného povinného očkování, například u dětí. V Rusku reagovali na slova Trumpova asistenta o noži v srdci Evropy. O'Brien obvinil Rusko, že rozmisťuje v Kaliningradské oblasti zbraně místo, aby pěstovalo turistiku a kontakty s Evropou. Američané, kteří mají 150 jaderných bomb a 60 000 vojáků na základnách v Evropě a kteří posílají vojenská plavidla tu do Černého, tu zase do Baltského nebo Barentsova moře, nacházejících se tisíce mil od amerického území, jsou poslední, kdo má právo hovořit o nějakém Kaliningradě, prohlásil senátor Alexej Puškov. Kromě toho žádný nůž v srdci Evropy nemůže být, protože srdce i mozek Evropy se nacházejí v USA, takže co se srdce týče, mohou Evropané klidně spát. USA pošlapávají mezinárodní právo, Čína odpověděla na žaloby kvůli koronaviru. Zástupce čínského ministerstva zahraničí tvrdí, že všechny žaloby USA postrádají jakoukoliv faktologickou a právní základnu. Bez možnosti promlčení v Rusku vyšetřují stovky případů zločinů ukrajinské armády v Donbasu. Podrobnosti oznámila oficiální zástupkyně vyšetřovacího výboru Světlana Petrenko. Strašlivé prognózy kolem koronaviru v Rusku a realita. Rusku se podařilo vyhnout se přetížení systému zdravotnictví v procesu boje s koronavirovou infekcí. Ani jedna z děsivých prognóz se nenaplnila.
Úmrtnost v Rusku je za první 4 měsíce letošního roku nižší než za stejné období loňského roku. Je možné, že díky programu sebeizolace se snížil počet úmrtí i na jiné infekční choroby. Ubylo též obětí dopravních a jiných nehod. Policie přistihla rakouského prezidenta Van der Bellena v uzavřené kavárně. Byl porušen zákon o zavírací době a nebyla dodržována pravidla preventivní ochrany proti nákaze koronavirem. Prezident USA Donald Trump prohlásil, že Vladimír Putin si nepřeje jeho vítězství v nadcházejících prezidentských volbách. U Oděsy vytáhli z řeky těla pohraničníků. Jednalo se o nehodu, kdy automobil s rybařícími pohraničníky nešťastnou náhodou sjel do řeky. Byl zveřejněn seznam preparátů nebezpečných pro pacienty s koronavirem. V Moskvě varovali před samoléčbou v domácím prostředí, kde může dojít k užívání léků, které by mohly zhoršit stav pacienta s koronavirem. Skandál. Biden metl Černochovi, že nemá právo nazývat se Černochem, pokud by ve volbách podporoval Trumpa. Za svá neuvážená slova se později omluvil. Ruští vojáci odhalili zločin armády USA a pomohli Syřanům. Američané se vypalováním úrody snaží donutit místní obyvatelstvo ke spolupráci při těžbě, tedy krádeži syrské ropy. Mládež Luganské republiky dokumentuje válečné zločiny nepřítele odpor, kterým už 7. rokem kladou Lidové republiky Donbasu nacistickému režimu na Ukrajině, dalo vzniknout novému žánru. Pomník vraha a miliardáře ve Lvově chtějí postavit pomník Georgi Serešovi. Chtějí tak zvěčnit památku dosud žijícího téměř 90-letého, tedy v letošním roce mu bude 90, amerického miliardáře a zabijáka, který si nechává říkat filantrop. Bloomberg se vrhl na Putina a v Rusku schválili rozhodná opatření. Americký list bude nucen zveřejnit oficiální omluvu, protože ve svém materiálu uvedl nepravdivé informace. Ruští vojáci zablokovali konvoj americké armády v okolí syrského města Tel Tamr v provincii Hasaka. Ukrajina přijde o celé regiony, říká generál SBU Vasilij Vovk. Ukrajina se rozpadá před očima, myslí si další bývalý příslušník silových struktur Ukrajiny. Tentokrát jde o Zakarpatsko, Bukovinu a Černigovskou oblast. Generál uvedl, že v Kyjevě vůbec nevěnují pozornost tomu, že v Zakarpatsku má téměř každý druhý obyvatel maďarský nebo český pas. Maďarsko si klidně může oblast koupit od občanů, kteří nakoupí půdu a poté se vzdají ukrajinského občanství. Trumpův poradce srovnal reakci Číny na koronavirus s Černobylem před 34 lety. Tehdy Sovětský svaz také katastrofu zamlčoval a tajil. Děsivý potenciál. V Radě Evropy se lekly biologických zbraní. Použití biologické zbraně ze strany extremistů může přivodit lidem i ekonomice větší ztráty než tradiční útoky. Komunistická karanténa je nepřijatelná. Obyvatelé Belgie zažalovali úřady. Žaloba byla podána na stát, ministerstvo vnitra a osobně ministra za omezování osobních práv a svobod občanů. K
Kyjevsko-Pečorská lavra byla otevřena pro věřící církevní instituce, byla uzavřena na dobu karantény od 13. dubna rozhodnutím kyjevských úřadů. Kosmoplán a nová orbitální stanice Rogozin informoval o projektech Roskosmosu. Tyto projekty by měly být realizovány už v nejbližší době, zdůraznil šéf korporace. Pracovník SBU s přáteli organizoval drogovou laboratoř v Kyjevě. Za 2 měsíce v uvozovkách plodné práce drogoví obchodníci vyrobili několik kilogramů vysoce účinné syntetické drogy. Náměstek moskevského starosty informoval, jak bude Moskva postupně opouštět nařízená omezení. Ode dneška se v Moskvě obnovuje činnost polyfunkčních center státních služeb Moje dokumenty. Na Ukrajině bude zase o jedno ministerstvo více. Pokus o sloučení 2 nepříliš blízkých ministerstev se ukázal jako neúspěšný. Vzniknou opět oddělená ministerstva energetiky a životního prostředí. Ukrajině bude letos chybět 6 miliard dolarů od gastarbeiterů ze zahraničí. Ruský premiér Mišustin poradil Rusům, aby si letos v létě odepřeli dovolenou v zahraničí. Je bezpečnější strávit dovolenou ve vlasti. Za několik dní rekreace v zahraničí byste mohli zaplatit příliš vysokou cenu. Lesbická deviantka vyprávěla ukrajinským dětem o Velikonocích pomocí symboliky LGBT. Pokračují ostudné šílenosti ukrajinské v uvozovkách online školy. Španělsko se vrací k životu, karanténa pro turisty bude zrušena. Ještě nedávno Španělsko hlásilo smutné rekordy v počtech nakažených a zemřelých. Solženicynův syn stanul v čele největší uhelné společnosti v Rusku. Stěpan Solženicyn je ředitelem společnosti SUEK, tedy Sibirské uhelné energetické společnosti. Nepřítel utrpěl ztráty, vojska Donbasu likvidují palebné pozice, techniku i vojáky ukrajinské armády. Promyšlené akce armády Doněcké republiky na potlačení palebných pozic ukrajinských ozbrojených band vedou k nárůstu ztrát všeho druhu u ukrajinské armády. V Kyjevě zmlátili vojenského chirurga, který strávil rok v Donbasu. Anatolij Šudrak byl v letech 2010 až 2015 hlavním vojenským chirurgem ministerstva obrany. Rok strávil v Donbasu v zóně bojů. Polní koronavirová nemocnice ministerstva obrany v Dagestánu. Pohled zevnitř. Byl zahájen příjem pacientů s COVID-19. Tbilisi oznámilo Kyjevu podmínky pro návrat velvyslance na Ukrajinu. Velvyslanec Gruzie na Ukrajině Teimuras Šerašednice se poprvé od svého stažení z Kyjeva dostavil na konzultace na gruzínské ministerstvo zahraničí. Šéfka Rospodrebnadzoru oznámila prodloužení režimu nošení roušek. Je evidentní, že se virus nechystá odcházet. Naučili jsme se s ním žít, poznamenala Anna Popova. Na Ukrajině informovali, jak by se země mohla vyhnout druhé vlně koronaviru. Jen 2 okolnosti to umožňují. Ztráta agresivity viru a vytvoření vakcíny, hromadné očkování a vytvoření kolektivní imunity na úrovni 95% obyvatelstva. Blitzkrieg. Na Ukrajině vytvořili počítačovou hru s Hitlerovou vojenskou přehlídkou na Rudém náměstí. Hry si všimli již v Rusku.
Světové ceny ropy rostou v důsledku omezení těžby v USA. Obchodníci vyjadřují obavy, že rostoucí napětí ve vztazích Washingtonu a Pekingu může obnovu poptávky zkomplikovat. Světová zdravotnická organizace se rozhodla pozastavit testy léku proti koronaviru. Existuje nebezpečí vyššího rizika úmrtnosti v souvislosti s užíváním preparátu. Nacisté přišli za Zelenským s požadavkem, aby propustil podezřelé z mediálně známé vraždy. Na konci akce byly zapáleny pyrotechnické efekty. Je to naprosto reálné. V nejvyšší radě zveřejnili termíny odmítnutí úvěru od Mezinárodního měnového fondu. Ukrajina může odmítnout získání nových úvěrů od MMF jako již nepotřebné. Navzdory odmítnutí karantény může Švédsko projít mohutnou krizí, píše Bloomberg. Švédsko řeší silný hospodářský propad a nárůst nezaměstnanosti, které mohou přerůst mohutnou hospodářskou krizi. Ukrajinská armáda zahájila palbu na Doněck a dostalo se jí odpovědi. Vyplývá to z mimořádného prohlášení armády Doněcké republiky. Vážení posluchači, to byla poslední zpráva z dnešní svodky od Boženky Weitingerové, která čerpá ze zdroje rusvesna.su. V další části se zatočíme na politickém kolotoči doktora Ivana Davida a podíváme se k našim sousedům do Německa. V Německu probíhá permanentní obohacování. Jelibo zážitky z fronty, navrátilci z milicí ISIS vám rádi v rámci deradikalizace, co to přesně je, si neumím představit, povypráví své zkušenosti s řezáním hlav, genocidou a femicidou a dalším nakládáním se zajatci a ženami, což jejich soukmenovci právě předvádí v Libii, kde byl nedávno jednotkami LNA zatčen jeden z vedoucích operativců ISIS. Po návratu ze Sýrie a Iráku žije v Německu znovu více než 300 džihadistů teroristické milice ISIS, tedy těch, o kterých se ví. Podle mluvčího spolkového ministerstva vnitra má více než 100 z nich bojové zkušenosti nebo absolvovalo odpovídající výcvik. Na tyto navrátilce ISIS se zaměřuje policejní a soudní vyšetřování. Počet odsouzení je ve středním dvojciferném rozsahu v vozovkách. Podle ministerstva vnitra německé orgány předpokládají, že v posledních letech opustilo Německo směrem na území bývalého ISIS více než 1060 islamistických extremistů. Podle ministerstva je asi 1/3 z nich zpět v Německu, poté, co ISIS ztratil své teritorium, ale pochopitelně nezanikl, zejména v Africe, nejen v Libii, ale i Nigerii a dalších zemích nabývá na síle celkem za nezájmu světa. Oběti milicí Boko Haram a dalších masakrujících zejména křesťanské obyvatelstvo jdou do tisíců. Spolkové úřady v Německu sledují v uvozovkách holistický přístup, který podle zpráv zahrnuje trestní stíhání a pozornost bezpečnostních orgánů, včetně deradikalizace a reintegrace. K nejznámějším zločinům ISIS patří genocida jezídů, prastarého národa s prastarým náboženstvím, sahajícím daleko před křesťanství i islám. Pro příslušníky ISIS a radikální muslimy jsou jezídové, kteří v rámci svých obřadů uctívají oheň, vyznavači ďábla. V létě 2014 takzvaný Islámský stát obsadil velké části severního a východního Iráku. 3. srpna 2014 se teroristické milice dopustily genocidy v
v jezídy osídlené oblasti Shengal nebo Sinjar jinak v severním Iráku a pobyli asi 10 000 lidí. Bylo uneseno více než 7 000 žen a dětí, více než 400 000 lidí bylo vyhnáno ze svých domovů a dodnes jsou tisíce pohřešovány. Dodnes se otevírají další a další masové hroby. Z obklíčení nahoře Shengal tehdy zbytky jezídů doslova vysekali bojovníci HPG, což je vojenská struktura zakázané kurdské strany PKK. Jejich ženské oddíly IA Star spolu s dalšími kurdskými bojovníky z IPG tím, že jim otevřeli únikový koridor. Dodnes žijí jezídi v táborech pro v uvozovkách vnitřně vysídlené osoby a několik tisíc jejich žen, otrokyň Islámského státu, je stále pohřešováno. V Německu nesměle začínají první soudní procesy se zločinci proti lidskosti a válečnými zločinci. Mezinárodní tribunál, o který se snaží jak Kurdové, tak jezídi prostřednictvím svých zástupců a právníků, zůstává spíše nesplněným snem. Ani Mezinárodní trestní soud v Hágu se zřejmě souzení neujme. Důvodů je mnoho, například by v uvozovkách zbytečně přišla na přetřes podpora ISIS a jeho struktur, zejména Tureckem, ale i děsivá pasivita mnoha evropských zemí. Co se Německa a jeho politiky přijímání uprchlíků týče, už několikrát se stalo, že jezídská žena se v zařízení pro uprchlíky či na ulici setkala se svým mučitelem. Nejznámější je příběh jezídky Ashwak, který se objevil i v našich médiích. To je opravdu hrůzné svědectví z této oblasti. Vážení a milí posluchači, to byl poslední příspěvek v dnešních bleskových zprávách. Loučíme se s vámi ze studia Kladno. Přejeme vám příjemný zbytek dnešního dne a brzy naslyšenou.